Most Otakara Ševčíka v brněnských Židenicích je už rok v rekonstrukci. Zatímco doposud byla uzavřena strana mostu směrem do centra města a v místě byl provoz sveden do dvou jízdních pruhů, po novém roce se dopravní omezení změní. Řidičům se nově uzavře sjezd směrem na Ostravskou ulici. Sjezd z mostu do středu města bude volný. Původně mělo nové dopravní omezení platit od začátku nového roku. Kvůli zpoždění na stavbě se ale o 3 měsíce posune. Most Otakara Ševčíka, vlastně první polovina měla být hotová už do konce tohoto roku, ale bohužel není, protože v rámci stavebních prací se narazilo na to, že některé ty pilíře mají to z hlavy výrazně v horším stavu, než se předpokládalo a než ukázali průzkumy, takže je tam nějaké zpoždění. Na druhou polovinu se to bude překlenovat, mělo to být teď na konci roku a bude to tedy někdy v řádově březen, duben, takže tím pádem bude možnost sjet směrem od Gajdošovy, budete moct sjet na Ostravskou, ale zase nebude moc z Ostravské se vyjet na Gajdošovu, bude to vlastně obráceně. Ty sjezdy, které jsou dneska zavřené, budou otevřené a obráceně ty, co jsou otevřené, budou zavřené. Na tu Ostravskou budou buď muset sjet odbočkou předtím, to znamená přes Černovice nebo Líšeň, anebo potom až u prvního Brna, to znamená u Olomoucké a sjet odbočkou na Olomouckou. Na ulici Nezamyslova řidiči narazí na semafory. Ty zde budou umístěny nejspíše do konce stavby. V další fázi rekonstrukce dojde od nového roku také k dočasnému zrušení zastávky hromadné dopravy. Nezamyslova dole jsou semafory, teďka jeden víkend bude dokonce tam průjezd úplně uzavřen, protože tam budou dělat nějaké práce. S těmi semafory je dlouhodobě problém, protože tam nastavený úplně nesmyslný interval, hrozně dlouhý. Snažíme se to dojednat se stavbou, s dopravním značením, zatím se nám to nepodařilo, ale budeme na tom pokračovat. V rámci toho mostu je teďka zrušená zastávka na Otakara Ševčíka na té polovině toho mostu a ta druhá je normálně v permanenci a jakmile se ten most prohodí, tak zase ta zastávka na té jedné straně se zavře a na té druhé se otevře. Takže vždycky tam je zastávka v jednom směru zachována. Stavba by měla skončit začátkem roku 2025. To by měla skončit dopravní omezení na Tomkově náměstí i Gajdošově ulici.